jak ctihodný pan legát složil na vštívenku. Jedna. Ctihodný pan Francis Legát, vikář v Medersly, byl z o něch lidí, které hned tak něco nerozčílí, ani nepřivede z míry. Obdařen od přírody vyrovnanou povahou, Francis Legat tento dar ještě rozvenul plným studiem matematiky za svého pobytu v Eatonu a později na univerzitě v Cambridge. Jeho matematický duch se liboval v pořádku a preciznosti a cokoliv dělal, dělal dokonale do posledního puntíku. Musel to proto být nemalý otřes, který ho jednoho jarního rána natolik vyšinul z jeho pravidelné dráhy, že spěšně opustil sakristy starobylého farního kostela, uchýlil se do své pracovny na vikářství a do toho tichého útulku rázně povolal svou věrnou manželku. Paní Legátová i hned přispěchala a nalezla manžela, jak stojí s rukama v kapsách před krbem a upřeně hledí na špičky svých vyleštěných bod. Mariano, pravil pan legát a pohledl na ní s výrazem, jaký u něho dosud neviděla. Mariano, připrav se na nejhorší. V kostele se stala loupež. Je slibský kalich pryč. Paní legatová zpráskla ruce, tiše zaupila a klesla do nejbližší lenošky. Mužovo stručné oznámení jí vyrazilo dech. Její zděšení nemohlo být větší, kdyby jí byl řekl, že místní banka udělala bankrot nebo že státní obligace klesly na nulu. Žádná z těchto dvou katastrof by nebyla tak zcela nenapravitelná. Ale ztráta hyslipského kalichu... Hyslipský kalich byl slavný, byl jedinečný, měl cenu, paní Legátová by nedovedla říci jakou. Věděla jen, že v Anglii takových předreformačních kalichů zbylo jen pár že tento kalich nese letopočet 1427 a že na něj odborníci a archeologové hledí se zbožnou úctou, s jakou věřící hledí na ostatky svatých. Věkem vyschlí staří pánové přicházeli zdaleka, aby jej spatřili. Pan legát, jakožto jeho opatrovník, dovolil občas někomu, aby se jej ofotografoval, ale po celou dobu, co muž s aparátem pořizoval snímek, Střežil jeho posvátnou nedotknutelnost. Jednou se stalo, že jakýsi barbar ze zámoří nabídl vikářovi s ledovým klidem za kalých deset tisíc dolarů. A když mu legát stejně ledově odpověděl, že jej nedá ani za deset tisíc, korunoval svou drzost neméně klidnou nabídkou, že mu za něj tedy dá dvacet. Když se paní legátové konečně opět vrátila řeč, zašeptala. To není možné, Francisy. Třeba je někde založený. Ne, prohlásil legát o ním úsečným způsobem, který jeho manželka až příliš dobře znala. Je pryč. Právě teď jsem náhodou otevřel trezor v sakristii a na vlastní oči jsem viděl, že tam hyzlipský kalich není. Od té doby, co jsem tady před devíti lety nastoupil, stojí pořád na stejném místě, v pravém rohu. A ten roh je prázdný. A nezaložil ho někam sám? Otázala se nesmělá paní Legátová. Já nikdy nic nezaložím, opáčil vikář a podrážděně si odfrkl. A ty to dobře víš, dodal ještě. Paní Legátová to v skutku věděla. Sama nebyla zvlášť pořádná a mužová pořádnost jí občas šla na nervy nesnesl noviny pohozené na zemi, knihu vyšinutou zrady na polici, obraz pověšený o zlomek milimetru na křivo. Ne, paní Legátová si v skutku nedovedla představit, že by něco založil. Byl z těch lidí, kteří mohou stát o půlnoci a potmě sáhnout přímo po věci, kterou chtějí. Kdy se ho viděl naposledy Francisy? Otázala se stísněným hlasem. Dnes máme čtvrtek, odvětil pan legát. Kalich jsem viděl v pondělí, přesněji řečeno v pondělí odpoledne. Připomeňme si, co tehdy v pondělí odpoledne bylo. Jistě si pamatuje, že v pondělí celý den pršelo. Odpoledne mi Sir Charles postal lístek, že má na zámku hosty a že celý den nemohou ven pro špatné počasí a prosil mě, abych mu je pomohl zabavit a provedl je po kostele. A také přišli a serčáro s nimi. Všechno jsem jim ukázal, přes hodinu se je prováděl po kostele. Přesněji řečeno hodinu a dvacet minut. Přirozeně jsem jim taky ukázal kostelní stříbro. Všechno jsem to vytáhl z trezoru a rozložil na stole v sakristii. Samozřejmě, že jsem jim ukázal i slibský kalich a vypravoval jim jeho historii a jak je jedinečný a jakou má cenu. Pak jsem jej zase uklidil do trezoru s ostatním stříbrem. A trezor si přirozeně zase zamkl, řekla paní legátová. Legát, který stál nehybně před krbem, přešlápl neklidně z nohy na nohu. Bohužel, řekl, jsem to neudělal alespoň ne hned. Nechal jsem klíče v zámku. Mám dojem, že jsem si chtěl stres rozjít jeden svazek matričních knih, než jej zase zamknu. Ne, vyšli jsme ze sakristie a začali s prohlídkou kostela. A teď si uvědomuji nepříjemnou skutečnost, že se společnost dál nezdržela pohromadě. Část zůstala se mnou a poslouchala můj výklad, ale ostatní se rozešli jeden sem, druhý tam, jak už to při takové příležitosti bývá. Když pak všichni odešli, zamkl jsem trezor, už jsem ho znovu neotevřel a šel jsem domů. Mariano, už je to tak. Ten kalich zmizel v době, kdy ti lidé byli v kostele. To myslíš, že se tam někdo nepozorovaně dostal, zatímco si prováděl syra Charlesa a jeho hosty? Otázala se paní Legátová. Ne, to nemyslím, odpověděl pan Legát sarkasticky. Nikdo se tam nemohl nepozorovaně dostat. Zamkl jsem kostel zevnitř, aby nás nikdo nerušil. Já myslím, že ten pohár ukradl jeden z hostů syra Charlese. Paní Legátová se zrozila. Francisy, zvolala, co tě to napadá? Jeden z hostů syra Charlese? To není možné. Vyloučeno. Pro mne to vyloučeno není, opáčil pan legát. A že by to nebylo možné, to je prostě nesmysl, Mariano. Co vůbec víme o hostech s se. Nevíme o nich nic, alespoň pokud jde o jejich mravní profil. Ale vždyť přece lidé téhle třídy by, namítla paní Legátová. Hloupost, pravil pan legát a opovržlivě se zasmál. Hm, teď mluvíš nesmysly. Ostatně probereme si je jednoho po druhém. Syra Charles se můžeme vyloučit. Není nic horšího a taky nic lepšího než drobný šlechtic, který má vášeň pro koníčky. Pak tam byl starý Lord Pelford a ovšem taky Lady Pelfordová. Na ty nemám podezření, Totiž nevidím důvod, proč bych je měl podezřívat. Starý Pelfort je přece souce ve výslužbě. Pochybuji, že by Kalich ukradl. A to platí i o jeho ženě. To bych si vyprosila, pravila rozhorčeně paní Legátová. Takový hodní lidé. Oba se ke mně tak hezky chovali, když jsme byli onehdy v zámku na večeři. Pak tam byl si Robert Sindal, Pokračoval Legát. O něm vím jen tolik, že vyhrál loňské derby. A že je náramně bohatý, poznamenala paní Legátová. To pro mne nic neznamená, odtušil pan Legát. I milionáři bývají stěžení kleptomaní. Pak tu máme plukovníka Belčentra. A paní Belčentrovou, dodala paní Legátová. To jsou také hrozně milí lidé, Francisy. Já neříkám, že nejsou všichni milí, Mariano, odpověděl pan legát mrazivě. Ale jeden z nich si přisvojil hyslipský kalich. A to vím tak jistě, jakože tady přede mnou sedíš. No, a pak už zbývají jen čtyři. Kapitán Riversley, ten se mi nechce líbit. Samé koně, karty a tak pak nějaký pan Hoxford, o němž nic nevím, ale kterého bych odhadoval na dobrodruha. Takovými se to hemží v Monte Carlu nebo v Duvillu. Jak tohle víš, Francisy? Podívala se paní Legátová. Vždyť si tam v životě nebyl. Hodně jsem o takových místech četl, opáčil pan Legát. A taky jsem všeli, co slyšel. No, a pak tu máme ještě dvě dámy. Slečnou Field Maplovou, Taková rostomilá dívka, zvolala paní Legátová. Snad by si nepodezříval. A paní Píkokovou. Paní Píkoková je šarmantní dáma, prohlásila paní Legátová. Zvlášť mi líbí její zájem, když jsem říkala, jaké starosti mi dělá Bobbyho kašel. Pokud jsem si všiml, Paní Píkoková se zvláštní oblibou a s pozoruhodným úspěchem hraje bridge, poznamenal pan legát cynicky. A podle její řečí soudím, že není o nic lepší než ty tři ostatní, že se hlavně zajímá o dostihy a podobné věci. Mariano, je to marné. Fakta jsou fakta. Za prvé, celá ta společnost na zámku sází na koně. Jsou to všichni do jednoho hazardéři, včetně starého Pelforda. A za druhé, jeden z nich ten kalich ukradl. Nikdo jiný jej ukrást nemohl. Kalich zmizel v době, kdy byli v kostele. Vždyť jsem ti říkal, jak se mi tam rozlezly na všechny strany. Uvědom si, kde leží sakristie. Nic našího, než aby zloděj, který se z mých vlastních úst dozvěděl o obrovské ceně kalichu, tam nepozorovaně vklouzl, otevřel si trezor a kalich sebral. Takový malý předmět se snadno schová do kapsy. A jakože jsem vykářem v Medersley, ten kalich ukradl jeden z hostů Syra Charlese, aby ho mohl prodat. Ale který z nich to byl? Co si počneme, Francisy? Zabědovala paní Legátová. Půjdeš s tím na policii? Zatím ne, odpověděl pan legát. Zatím budu přemýšlet. Na to paní legátová vstala a vzdálela se a její manžel sáhl pod jímce, pečlivě jí nadspal, vytáhl z kapsy zápalky a zapálil si. 2. Pan legát přemýšlel usilovně, hluboce a dlouze, Jedním si byl téměř naprosto jist, že totiž nikdo nevkročil do kostela od okamžiku, kdy on sám o tamtud v pondělí odpoledne odešel, až do chvíle, kdy tam znovu přišel ve čtvrtek dopoledne. V medrosli se ve všední den nekonaly bohoslužby. Ve farnosti jejíž roztroušené obyvatelstvo nepřesahovalo všeho všudy padesát duší, považoval pan legát za plně dostatečné dvě mše v neděli. Zbývala ovšem ještě jedna možnost, že by v úterý nebo ve středu do kostela zašel z nějakého důvodu starý Hickson, farní písař a hrobař v jedné osobě, což by bylo snadné zjistit. Ale pan legát pochyboval, že by to Hickson mohl udělat. Ne, ke krádeži došlo v době, kdy on sám osobně prováděl po kostele zámecké hosty. Jasně si pamatoval všechno, co se při té prohlídce událo. Hned po příchodu zámeckého pána a jeho hostí zamkl zevnitř kostelní dveře a hosty zavedl nejdřív do sakristie. Tam otevřel trezor a ukázal jim stříbro, matriční zápisy, které začínaly rokem 1547, a různé jiné zajímavosti, jež se tu nahromodily za poslední dvě-tři století klíče od trezoru nechal v zámku a přišel pak s ostatními do vlastního kostela, aby jim ukázal architekturu, náhrobky, nápisy, staré bronzové svícny a nástěné malby. Přitom se dostal do diskuze se starým lordem Pelfordem o ležící postavě na náhrobku sira Geoffreyho de Medersley, který odpočívá v plné zbroji ve výklenku kůru. Diskuze se stala tak odbornou, že většina ostatních začala zprvu zývat a pak se pomalu rozešla do různých částí z čeřelého kostela. A právě když byli všichni takto roztroušeni, zloděj tiše vklouzl do sakristie, otevřel trezor a zmocnil se hyslipského kalichu. Takový předmět se snadno ukryje, uvažoval pan legát. Pozlacený kalich přibližně sedm a půl palce vysoký a dva a půl palce v průměru na hořejším okraji a na okrouhlém podstavci na to stačí větší kapsa. A já jsem je na to vlastně přivedl, bědoval v duchu pan Legát. Vždyť jsem jim o tom kalichu všechno řekl. I to, jak mi za něj ten americký sběratel nabízel nejdřív deset a pak dvacet tisíc dolarů. A tahle sebranka od koní a karet bývá většinou bez peněz. Ten, co Kalich vzal, jistě to udělal proto, aby jej prodal do Ameriky. Každý přece ví, jak se tam naše evropské poklady dobře platí a že se přitom tamní zuřiví sběratele na nic neptají. A to ale teď nejde. Hlavní je, co dál. Nerad bych, aby se o tom dověděl náš biskup. A pokud jde o arciděkana, na to nechci ani pomyslet. Když tu byl naposled prohlásil docela bez obalu, že takhle vzácný kalich by se vlastně měl přenést do katedrály nebo odevzdat státu. A nechtěl bych slyšet jeho řeči, kdyby se dověděl, že jsem nechal v přítomnosti cizích lidí trezor otevřený a jít do zámku a žádat, abych mohl prohledat zavazadla všech hostí, to také dost dobře nemohu. A pokud jde o policii, to rozhodně ne. Pan Legát konečně vyklepal popel z dýnky a vypravil se do vesnice za Hixnem. Brzy se přesvědčil, že od neděle večer písař nebyl nikde v blízkosti kostela. A Hixn byl jediný člověk z který se mohl do kostela dostat. Byly totiž od něho jen dva klíče, z nich jeden měl Legát a druhý Hixn. Ne, říkal si už po dvacáté pan Legat. Kalich zmizel při té pondělní prohlídce. A kdo ho tedy mohl ukrást? A jak mu to dokázat? Pan legát s Hicksnem ještě chvíli pohovořil a teprve po hodině se vrátil na vykářství. Paní Legátová na něho čekala vále. Je něco nového, v Francisi? Otázala se starostlivě. Nic, řekl pan Legát. Právě jdu od Hyksne. Samozřejmě, že se mu o tomhle nic neřekl. To se nesmí nikdo dovědět, Mariano. Ale Hyksne nevkročil do kostela od chvíle, kdy v neděli večer zamkl dveře po večerním ší. Klíč také nikomu nepůjčil, takže... V tom se pan legát zarazil, neboť na starém dubovém stole v hale zahlédl na štívenku. Paní legátová sledovala jeho pohled. Byla tu paní Píkoková, řekla a ukázala na navštívenku. Je tak hodná, že se přišla zeptat, jak je Bobimu. Poradila mi báječnou medicínu proti kašli, prý je zvlášť dobrá pro děti. Je to od ní hrozně hezké. Říkala, že se to ještě zastaví, protože se prý na zámku ještě nějaký den zdrží. Pan legát upřeně hleděl na navštívenku. Náhle se přísně podíval na ženu a řekl. Doufám, že se s jí nezmínila o tom. Paní Legátová zrudla. Francisy, zvolala dočeně. Přece víš, že bych nikdy... Promiň, Mariano, promiň. Ovšem, že bys to nikdy neudělala. Já... Ono je to totiž hrozně důležité, aby se o tom nikdo nedověděl. Kdyby se to doneslo k arci to je mi snad jasné, opáčila paní Legátová stále ještě dočeně. Otočila se a zamířila k dětskému pokoji. Ovšem, že jsem nic neřekla, hodila ještě přes rameno. Ani slovo. Pan Legát zůstal stát v hale, roztržitě si pohrával s navštívenkou paní Píkokové. Tak vydá, paní Píkoková se přišla pozeptat, jak se daří Bobimu. To je od ní náramně hezké. Ovšem, jenže, co když paní Píkoková, co když přitom měla nějaké postraní úmysly? Co když paní Píkoková přišla na výzvědy? Co když se chtěla dovědět zda... V tom okamžiku dostal pan Legát svůj geniální nápad. Ani tehdy, ani potom nedovedl říci, jak na ten geniální nápad přišel. Ale jisto je, že ten nápad jim smíkl ke dveřím a odtud ho hnal píšinou do vesnice. 3. Jako muž, který má dostatek volného času, byl pan legát náruživý a téměř šežravý čtenář. Neměl žádnou zvláštní oblíbenou tématiku, četl všechno, co mu v knihovně padlo pod ruku, nedávno četl řadu knih o kriminologii. Kniha o tomto poutavém předmětu se mu totiž dostala náhodou do ruky a zaujala ho tak, že si opatřil i další. A teď, když po druhé se dopoledne spěchal ze svého vykářství, přistihl se, jak si opakuje větu, kterou před několika dny četl v odborném pojednání o krádeži Prvním popudem zloděje po spáchání krádeže je uložit ukradený předmět co nejrychleji na bezpečné místo, aby jej neměl u sebe, kdyby byl okamžitě nebo krátce na to dopaden. Tento postup uvažoval pan Legát. Platí sice pro zloděje z povolání, ale pramení z jistého rysu lidské povahy a lze jej aplikovat na zločince amatéra stejně jako nazběhlého odborníka. Snaha co nejrychleji se zbavit ukradeného předmětu souvisí s instinktivní potřebou skrýt, utajit, uniknout. V tomto případě mu onen geniální nápad říkal, jak se zloděj mohl kalichu chytře a bezpečně zbavit, proto se rozhodl, že se i hned ověří, zda zloděj skutečně použil způsobu, který má na mysli a za pět minut již cházel do poštovního úřadu. Nikdo tam nebyl a tak měl pan legát možnost pohovořit si s paní Pošmistrovou ve vší důvěrnosti. Paní Máršová byla starší osoba, vdova po učiteli, která po mužově smrti dostala úřad Pošmistra, aby si přivydělala. V tak malém místě neměla mnoho práce, leda když Sir Charles pobýval na zámku. To pak bývalo práce dost, zejména v odpoledních hodinách, kdy se mezi druhou a půl šestou telegramy jen hrnuly, protože Sir Charles vášnivě sázel na koně a musel okamžitě vědět, jak který závod dopadl. Jak se sluší na osobu zastávající tak odpovědnou funkci, byla paní Máršová uzavřené až strohé povahy. A když jí tak pan legát viděl, jak sedí za přepážkou úhledné poštovní místnosti, jeli ho pochybnosti, zda z ní dostane to, co potřebuje. Paní Maršová začal a důvěrně se opřel loktem o přepážku. Jdu k vám ve velmi důležité věci. Tak důležité, že vám ani nemohu říci, čeho se týká. Možná, že bych měl napřed zajít za přednostnou pošty v Čilminstru, a požádat ho o dovolení k této návštěvě, ale věc tak spěchá, že se netroufám ztratit ani minutu. A tak jdu rovnou k vám. Oč jde, ctihodný pane? Otázala se paní Maršová. Pan legát se ještě jednou přesvědčil, že nikdo není na doslech. Hned, když cházel, zavřel za sebou pro jistotu dveře na ulici. Teď zavřel i vnitřní dveře vedoucí do soukromého bytu paní Maršové pak se vrátil k přepážce a znovu se o ní opřel. Jde o toto, paní Máršová, řekl tajuplným tónem, v něm zněla současně důvěra. Potřebuji nahlédnout do knihy doporučených zásilek. Paní Máršová slabě vyjakla způsobem, který nevěstil nic dobrého. Ale ctihodný pane, řekla. To já přece, nezlobte se, ale to nejde. My přece nesmíme nikomu svěřovat poštovní tajemství. Mohlo by mě to stát místo. Paní Maršová, přerušil jí pan Legát. Kdybych o to požádal čilminsterského předsedu a vysvětlil mu, proč to potřebuji, sám by jsem se mnou zašel a knihu by mi ukázal. Ale pak bych s tím musel také na policii. A já do toho policii nechci zatahovat. Mám proto zvláštní důvody. A právě tak mám zvláštní důvody pro to, abyste mi tu knihu ukázala. A zajímají mě jen záznamy, zanesené od pondělka. Paní Maršová, vy mě přece znáte. Nikdo, opravdu nikdo se o tom nedoví. Ale paní Maršová ještě váhala. Pohlédla napravo a pak nalevo a bylo vidět, že má proti jeho žádosti stále ještě námitky. Mně se to nelíbí, ctihodný pane, řekla. Je to proti zákonu. Okolnosti jsou zcela výjimečné, paní Máršová, přerušil jí pan legát. Jinak bych za vámi nechodil. Ale když nedáte jinak, musím se vypravit za čilminsterským přednostou. A jste si jist, že by sem s vámi přišel? Otázala se paní Máršová. Jsem si tím naprosto jist, paní Máršová, pravil pan legát. Ale, dodal významně, přivedl by sebou policii. A to já nechci, už kvůli zdejším lidem. Paní Máršová pohlédla na okno zakryté záclonkou, pak na dveře do svého bytu a pak náhle přistrčila panu legátovi přes přepážku podlouhlou knihu, otevřela ji, a ukázala na stránku s nalepenými útržky. Od pondělka ráno odešly odtud jen tři doporučené zásilky, ctihodný pane, řekla rychle. Podívejte se sám. Já samozřejmě vím, co to bylo. Ta první, to je ta libra, co John Coates posílá každé pondělí své ovdovělé mace. Tohle je dopis Syra Charlese, jeho londýnské bance. A třetí je balíček, který jsem v úterý ráno přinesla jedna paní ze zámku. Hm, pronesl pan legát a pokračoval hlasem pokud možno klidným. A to je všechno? To je všechno, ctihodný pane, přisvědčila paní Máršová. A prosím vás, hlavně, aby se nikdo nedověděl, že jsem... Buďte klidná, paní Máršová, ujistil jí pan legát. Živá duše se o tom nedoví. Zůstane to jen mezi námi a mnohokrát vám děkuji. Paní Máršová uložila knihu. Doufám, že jste zjistil, co jste potřeboval, ctihodný pane, řekla a zvědavě na svého návštěvníka pohlédla. To, to vám nemohu říci, odpověděl pan Legát. Alespoň ne hned, ale. Okamžik zaváhal, jako by se něco rozmýšlel. Ale pak jen kývil hlavou, ještě jednou poděkoval a rychle se vzdálil. Venku se zastavil a když se ujistil, že ho nikdo nevidí, vytáhl zápisník a tušku. Poslala si to na vlastní adresu, bručil si pro sebe. Mazané a zůstane prý ještě nějaký den na zámku, co? A přišla se zeptat na Boběho Kašel. A ještě se prý jednou zastavím a napsal si adresu paní G. Píkoková, 32 Heatherfield Mansions, Londýn V1. 4. První, co pan Legat učinil po návratu domů, bylo, že vzal navštívenku, kterou paní Píkoková nechala na stole v hale, a pečlivě ji uložil do náprsní tašky, měl už vymyšlen plán postupu, v němž ta navštívenka měla sehrát velmi užitečnou úlohu. U oběda oznámil paní Legátové, že si zajede odpoledním vlakem do Londýna. Paní Legátová užasla. Vyrostla na venkově a těch 200 mil cesty do Londýna byla pro ní stejná dálka jako pro většinu lidí cesta z Londýna do Yokohamy. Francisy, zvolala paní Legátová. A v tom jí světlo. Ty máš nějaký nápad? Otázala se. Máš stopu? Mám nápad, přisvědčil pan legát. Pokud jde o stopu, to ještě nevím, ale jedu tam. A musí to zůstat v tajnosti, nesmí se o tom nikomu ani slovem zmínit. Neboj se, řekla paní Legátová, podívala se na hodiny. Nemáš už moc času na balení, dodala. Když chceš chytit v Čilminstru londýnský rychlík. Odtud jede do Čilminstru jen jeden vlak v 15.15. patnáct. .15. To, abych si pospíšila. Co bys pospíchala, řekl pan legát. Já si vezmu jen to nejnutnější do příruční tašky a jsem za pět minut hotov. Zdržím se tam jen přes noc. Zítra dopoledne jsem zase doma. Ve tři hodiny vyrazil pan legát velmi rezolutně, jak se alespoň jeho ženě zdálo, na nádraží na vlak. V 15.55 už čekal na nástupišti v Chilminstru na londýnský rychlík. A jak stál u novinového stánku a z dlouhé chvíle si prohlížel výlohu, zahlédl náhle jednoho ze zámeckých hostů, Hoxfuta, onoho muže o němž říkal paní Legátové, že vypadá jako dobrodruh. Hawksfood zřejmě spěchal a vykáře neviděl. Popadl u stánku několik dostihových zpráv a časopisů a rozběhl se k rychlíku, který už výjížděl do stanice. Za okamžik na to zmizel v kuřáckém oddělení první třídy. Pan legát prošel mimo. Sám cestoval třetí třídou. Hawksfooda zahlédl znovu o čtyři hodiny později, když vlak zastavil na nádraží King's Cross. Hogsfull právě nastupoval do taxíku, a tak se ani tentokrát nesetkali. Pan Legát zajel do tichého starosvětského hotelu v sousedství Bond Street a po pozdní večeři se usadil v tichém koutě kuřáckého salonku. Tam si při třech dýmkách zopakoval svůj bitevní plán na příští den. Jisté okolnosti, uvažoval pan Legát, jsou pro něho velice příznivé. Vlastně se dá říci, že mu přeje štěstí. Například už to, že velmi dobře zná onen blok domů zvaný Heatherfield Mansions, kdy si tam sám bydlil, když ještě za svobodna býval kaplanem v jednom kostele ve West Endu. A proto také ví, jak to tam chodí s poštou. V tom bloku je na třicet různě velikých bytů. Když některý nájemník odjede a byt zamkne, Ukládají se všechny dopisy a balíky až do adresátova návratu ve vrátnici při hlavním vchodu. Doporučený balíček, který paní Píkoková v úterý odeslala z Medrosly, leží teď patrně v jedné z přihrádek u vrátného. A tento balíček, jak byl pan legát pevně přesvědčen, obsahuje hyslipský kalich. A proto se pan legát musí toho balíčku zmocnit. Na zítří v 10 hodin dopoledne vstoupil pan legát hlavním vchodem do Heatherfield Mansions a ke své nevýslovné radosti poznal ve vrátném téhož muže, který tuto funkci zastával ještě za jeho času, válečného vysloužilce jménem Murphy. Murphy se samozřejmě na pana legata pamatoval a přivítal ho téměř dojemně. Pan legát ho nechal chvilku mluvit, než se zmínil o účelu své návštěvy, pak vytáhl navštívenku paní Píkokové. Odhodlán hád, neboť nebylo zbytí. Pan Legát se byl plně vědom toho, že bude pustil hád, a protože nebyl kasuista, nic si nenamlouval a zalhal odvážně. Vy asi nevíte, začal, že od té doby, co jsem odtud odešel, jsem už léta vykářem medrsly. A jedna z vašich nájemnic, paní Píkoková, je tam právě na návštěvě v zámku u Syra Charlesa Ledinghama. Paní Píkoková se tam zdrží déle, než předpokládala. A když se dověděla, že jedu do Londýna a že se vracím ještě dnes odpoledne, dala mi tuto navštívenku, abych pro ní u vás vyzvedl balíček, který jsem před několika dny došel. Ještě než dokončil poslední úspěchanou větu, bylo panu Legátovi jasné, že se něco stalo. Murphy se na něho díval divně. To jsem blázen, pane Legate, řekl Murphy. Vy už jste druhý, co jsem dneska ráno přišel pro ten balíček. Už tu byl pan Hoxfood. Oni jsou s paní Píkokovou náramně za dobře. Hned v devět ráno tu byl. A já mu ho samozřejmě dal. Pan Legát jen děkoval své šťastné hvězdě, že se mu podařilo zachovat klid. On už ho pan Hogsfoot vyzvedl, řekl. Pak je to v pořádku. Já pana Hoxfuta znám. Právě byl také na zámku hostem u Sira Charlese. Už je mi jasné, jak omylu došlo. Ovšem, když balíček má on... Pan Hoxfoot tu ostatně bydlí někde nedaleko, vidíte. Pan legát hodil v nadidlo jen tak naslepo, ale Marfy zabral. Hned tady za rohem, pane legáte, přisvědčil vrátný. V čísle 231 a v Half Moon Street. Já tam často chodím se vzkazy od paní Píkokové. Oni jsou ti dva velcí přátelé a oba blázně do koní. Murphy se obrátil k dalšímu návštěvníkovi a pan legát mu kývil na pozdrav a vyšel na ulici. Jedním si byl zcela jist, že totiž hislipský kalich má docela určitě hoax food. Pět Na ulici se pan legát zastavil a uvažoval, co dál. Advokát na něhož se obracel, když potřeboval nějakou právní poradu, měl kancelář nedaleko. Má k němu zajít? Nebo by měl jít na policii do Scotland Yardu? To by patrně bylo správné. Jeden z těch dvou Kalich určitě ukradl. Možná, že to provedli společně. A je naprosto nepochybné, že Kalich má teď Hogsfoot a že jej má o devíti hodin ráno. A teď je čtvrt na jedenáct. Pan Legard dospěl náhle k rozhodnutí. Půjde za Hoxfoodem do bytu a zcela bez obalu mu řekne, proč přišel. Kdyby Hoxfood něco namítal, kdyby se vytáčel nebo se ohrazoval, pohrozí mu policií a pak ji i hned přivolá na pomoc. To byla jediná možná cesta. A protože Half Moon Street byl zcela blízko, stál již pět minut na to legát u Hoxfoodových dveří. Přišel mu otevřít mladiství sluha a když slyšel, proč pan legát přichází, zavrtěla hlavou. Pan Hoxfut právě odešel, řekl. Je to deset minut. A já nevím, kdy se vrátí. To může dost dlouho trvat, on totiž obě dva v klubu. A myslíte, že už tam bude teď? Otázal se pan Legát. Ale co když si předtím ještě někam zašel? Pak bych mu tu rád nechal lísteček. Zajisté, prosím, račte dál řekl zdvořile sluha a ustoupil ze dveří. Tudy, prosím, pokračoval a uvedl pana legáta do pohodlného obývacího pokoje. Ukázal na starožitný psací stůl ve výklenku. Tam máte, prosím, papír a obálky. Děkuji, řekl pan legát a přitáhl se ke stolu židli. Jakmile se sluha vzdálil a zavřel za sebou dveře, Pan legát pruce vydechl překvapením a úlevou. Neboť zde, přímo proti němu, stál v otevřené přihrádce psacího stolu hyslipský kalich. Opodál na sklopené desce ležel pomačkaný hedvábný papír, z něhož jej hoxfut vybalil, když balíček otevřel. Pan legát jednal s rychlostí a rozhodností, která ho samého udivila. Jedním pohybem se Kalech odstl v jeho kapse a v příštím okamžiku ji stál pan legát v předsíni a volal na sluhu. Rozmyslel jsem si to, řekl pan legát klidně. Nic mu psát nebudu. Raději půjdu za panem Hoxfoodem do klubu. Ale pro případ dodal a vytáhl na prsní tašku. Že by ho tam nezastihl, odevzdejte mu laskavě moji navštívenku. Děkuji vám a nashledanou. Za okamžik už byl pan legát na ulici a rychle se vzdaloval. Na rohu Clarges Street chytil taxíka, skočil dovnitř a stručně poručil řidičovi. Nádraží King's Cross. 6. Týž večer v sedm hodin otevřel unavený, ale vítězný pan Lega dveře vikářství a rovnou zamířil do své pracovny. Tam vzal stajné skrýše svaze klíčů a tiše znovu vyšel na přilehlý hřbitov u kostela. Za okamžik na to už byl v kostele a v sakristii a jakmile provedl to, proč tam přišel, se rozkoší přibouchl dveře trezoru. Pak se vrátil domů a zavolal ženu. Mariano, pravil. Už ho mám, už je zase v trezoru. A kdybych s ním ještě někdy takhle hazardoval, ať mě, ať se propadnu. Paní Legátová spráskla ruce štěstím a obdivem k důvtipu svého manžela. Francisy zvolala. Ale kde jsi ho našel a jak? Našel jsem ho, odpověděl pan Legát a pohlédl na dveře. Na psacím stole pana Hoxfuda v jeho bytě v Half Moon Street. Co tomu říkáš, Mariano? Ale to není všechno. Máme do večeře ještě deset minut času? Tak poslouchej. Paní Legátová mu naslouchala s otevřenými ústy. Když jí dopověděl celý ten zapeklitý příběh, zvedla ruce k nebi. Tak proto, zvolala. Tak proto, co proto? Otázal se pan Legát. Proto? opakovala jeho žena. Dnes odpoledne kolem třetí jsem přišla paní Píkoková přirozeně zeptat se na Bobiho. A zatímco tu byla, přinesli jí ze zámku telegram, který tam právě došel. Sl Sir Charles si myslel, že je to snad něco důležitého. Ona ho otevřela a hned jsem věděla, že se něco stalo. A tak divně se na mě podívala, hrozně divně. Pak vyskočila, že prý se musí honem vrátit do zámku. Za chvíli už za zámku výjíždělo auto směrem k Chilmenstru. Ten telegram byl zřejmě od Hoxfuda. Asi přišel domů a našel tam tvoji navštívenku. Francisy, nezdá se ti, že je to škoda, že jsme ho nemohli vidět, jak se asi tvářel, když ji našel? Gong k večeři zazněl dřív, než pan legát stačil odpovědět. Ale při druhé lžíci polévky se přes na ženu usmál. Opravdu je to škoda, Mariano, řekl. Ale ty jsi aspoň měla potěšení vidět paní Píkokovou, když si přečetla ten telegram. O to jsem přišel. Ale za to se měl aspoň to ďábelské potěšení složit u pana Hoxfuda svou navštívenku. Joseph Smith Fletcher V osobě pana Legáta se potkáváme s neobvyklým detektivem. I když má v plné míře řadu vlastností, které každý detektiv potřebuje, jako bystrý úsodek a znalost lidí, diskrétnost a energičnost fakci. Je to solidní protestantský pastor z anglického venkova, pro něhož cesty hříchu nejsou tajností. Pan Legát je typicky příležitostní detektiv a náš případ je jeho jediné dobrodružství. Jeho autor nevytvořil přes svou nezvyklou literární plodnost, stálou postavu svého detektiva. J.S. Fletcher, 1863 až 1935, současník Austina R. Freemana, původně novinář, počal psát detektivky teprve kolem čtyřicítky. Vynahradil to však plně, neboť jeho detektivní dílo čítá kolem 70 svazků, které v době jeho největšího rozmachu Vycházely v tempu 3 až 4 ročně. Jeho silnou stránkou nejsou originální zápletky, důmyslné způsoby pátrání ani dramatické rozuzlení, ale spíš realizmus líčení, dobrá znalost prostředí a místopisných i kulturně historických faktů a konečně dobrá pohoda, která jeho prostředí prolíná. Fletcher je sice realista, ale charakter je u něho charakter a intrikán je intrikán. A čtenář nikdy není dlouhou v trapné nejistotě. Fletcher zná dokonale své staré rodinné advokáty a lékaře, počesné podnikatele, zanícené inženýry a bodré statkáře, v jejíž prostředí se všechny jeho zápletky odehrávají. Píše lehce a proto se i příjemně čte – i když jeho postavy jsou někdy schematické, dějí nevyniká živností akce a autor není v žádném směru průkopníkem. Snad právě proto získal pro detektivní žánr množství čtenářů, kteří by jinak detektivky nečetli.